Dominiku, jak se těšíš do Dynama? Těším se moc, je to nová výzva přede mnou. Pardubice, tým s velkými ambicemi a já jsem do Pardubic přišel dělat velký úspěch, takže velká natěšenost. Já sázím na Froda. Čau. Čau. Čau, fanoušci. Dneska bych vám rád představil... Počkej, mám říct. Nemusím říkat, kdo jsem, ne? Já si znám. Se nemusíš, že by tě mohli znát, no. To jsem si koupil nový kolo, takže si hraju na velkýho cyklistu, jako takový Alaphilippe, a chtěl jsem si ho projet, no a trošku mi to nevyšlo a trošku jsem si sedřel nohu a ruku, no, takže první pád mám za sebou, naštěstí v pohodě. Kdo je nejvtipnější hráč vašeho týmu? A, tak určitě to je Dominik Frodl. Protože je tam... Má takový blbý vtípky, no. Tak jednoznačně Frodo, protože za mě se pouští ty písničky v kabině, já se vždycky popadám za břicho. A vždycky má ke všemu pár vtipných poznámek. Nejvíc mele. A dobře reaguje, má dobrý poznámky. Přihod se jaké situaci se snaží hodit nějakou vtipnou poznámku a mě to vždycky pobaví. Je všechny nejvíc slyšet, takže je to asi Frodo. Může ze sebe dělat každý den šaška. Dominik Frodl, protože je zrzoun. Kvůli vlasům mu říkáme Vlasta Plamínek. Kdo je nejvtipnější hráč vašeho týmu? Asi já. A nevím, protože mi to všichni říkali, tady jsem poslouchal ty videa předtím. Děkuju. To bude asi všechno.